tady jsem ještě nebyl. Ve Studence jsem. A jezdím v Studenka Suhlo. Já vlastně mám pod sebou celé nové, jako novou Čínsko. No, takže to je... Jsem tu jako nikdy nejezdil a teď akorát, že kvůli toho, že oni to stahuje to smrdečko nebo odos, nebo co oni jsou, a že já přebírám to na kargo. Tak to jezdím kvůli té Vrbice hlavně. A Vrbice, dojel jsem celý na první den, je hned na 4. Tak se svezem bobínkou, nebo šestí kolem, nebo co to máš? Šestí kolo. Tak.